Já si to chci jenom natočit, jak se to... Co budeme zpívat, ale? No, budeme zpívat Happy Birthday a stříhneme to trošku. Naše pipka má narozeniny. Tak co, počkej. Hodně štěstí, hodně zdraví, pipko naše. No, tak některé nějaké vachrlety. No není to úplně dobré. Tak počkej, tak naše pipka má... Naše pípka má narozeniny, štěstí, hodně štěstí, zdraví. Žádný jediný. Naše pípka má narozeniny. Musíme se to natrénovat. 3, Kuba se nedívá, teď to netočí. Teď to točím. Ty budu. Počkej, teď musíš. 3, 4. Naše pípka má narozeniny, my máme přání jediný. Hodně štěstí, hodně zdraví, naše pípko. Hodně štěstí, Hodně. naše pípko, hodně zdraví. Jo? A ta jedna Hodně zastraná štěstí, naše svíčka pípko, hodně zdraví. Jo, tak ještě jednou. 3, 4. Naše pípka má narozeniny, my máme přání jediný. Hodně štěstí, naše pípko, hodně zdraví. Na zdraví. Jo, dobré? Dobré. Ne. Naše pípka má narozeniny, To je ne, se zlomila, no, po cestě, máme ne, přání jediný. Hodně štěstí, naše pípko, hodně zdraví. Dobré. Máme to, Dávej to, jo? já ji držím. Ty ona Ani se... máte to, jo? Bych chtěla kypnout trošku vosku. Ne, nic nebude si kypat, prostě to tak vydržím. Ale ona... Tak ji vyndej jí, bez chvilky. Tak já půjdu tak jako... Tak to nemá chybu. Já půjdu jako úvod. Naše pípka má Tak počkej, spustíme až. Uvolněte místo, uvolněte místo, uvolněte místo, uvolněte místo, uvolněte místo, uvolněte místo, uvolněte místo. Kde je Lucka? Darek. Ne, počkej, ne, no. Má narozeniny, my máme přání jediný. hodně štěstí, naše pípko, hodně To dívejte. naše pípka narozeniny, my máme přání jediný. Hodně štěstí, naše pípko, hodně zdraví. A najednou svouknout. Najednou. Dobré plíce. A teď to s děckou. Mike. Děkuji. A kousnout aspoň. Večer růžičku. Ne, tady kousní. Počkej, já vyfotím. Tady kousní. Tady papej, tu máš papej. Svíčky nejes. Můžeš. Pozor na strop. Kousní, nebo nějaká, ještě kousní. My počkáme, než to sníží. My počkáme, než to střebáš. Ještě kousní, ještě kousní. Když si tu lehnout a čekat. Za 3 dny zelený. Já strkat celé do té pusy, jak ti to ta maminka učila doma do prči. Jo. Arigato. Lucy Lu. Proslo. Pohasle svíčky a ujezenou. Já děkuju a že jste hlavně tady všichni přišli a tak. A ta. Ať je pipínka. Já vím, že vám to jako to, ale já vás mám všechny rada. A slzu ukáž, slzu. Zapláč.
zahraje. Cibulu, dnes někdo cibulu. A teď show, Taneček zatančí. Taneček. Jo, to by ale nemohli, já vás Ale natočím. já tam chci jinou písničku úplně, to se úplně také pokažeme trochu. Ty si nemohli, ne? Zaspívej, zaspívej. Mluvit japonsky mi nerozumí. Protože tady někdo zapl To byl. Co? jakože se to má dělat jako tohle. No to nemá být zapnuté. A co nemá být zapnuté? Má jít jedno po druhém, a ne, že to má jít... Tak já jsem to nezapnul.